Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u dalšího dílu mého Let's Play kariéry v projevu 2020 za italský AC Milan. Nacházíme se těsně před koncem přestupového okna, a to konkrétně lednového zimního přestupového okna, a před několika málo hodinami dny k nám přestoupil velice talentovaný mladý kanadský borec Alfonso Davies, který posílí náš tým, je to levý křídelník a pojďme se na něj trošičku blíže podívat. Tady už ho vidíte, jak se můžete podívat, především je dobrý a sedí mu to na levé straně, ale v případě potřeby by dokázal nastoupit i jako ofenzivní záložník nebo na pravém křídle, ale my jsme ho brali především na tu levou stranu, kde prostě je jako ryba ve vodě, a co se týče nějakých jeho vlastností, neskutečná rychlost, ale i velice dobrý dribbling a myslím si, že jakoby ta práce s míčem a skvělá technika a myslím si, že ve skutečnosti ještě mnohem lepší, než jak tady to vypadá zatím z těch jakoby jeho vlastností, ale ve hře se samozřejmě bude velice rozvíjet a měl by se rychle rozvíjet, protože má velký talent a velký potenciál a myslím si, že ty barvy tady v projevu nejsou jakoby ve FIFA dány stabilně, ale že jsou vždycky v porovnání s ostatními atributy toho daného hráče, takže ono to vypadá, že tady je dost červeného, ale to je proto, protože tam má prostě i 90, takže v porovnání s nimi je to třeba i 70 červená, i když normálně třeba některý hráč by měl oranžovou. Mám takový pocit, že tak to je, ale i kdyby ne, prostě je to velice, velice zajímavý hráč, talentovaný hráč, mladý hráč a povedlo se nám ho získat za super cenu, takže máme se od něj na co těšit a už se nemůžu dočkat, až poprvé nastoupí. No a dámy a pánové, nevím, jestli už jsme se na to v minulosti dívali a stihl jsem to zapomenout, ale zdá se, že bylo rozlosováno pokračování Evropské ligy a tady už vidíte dvojičky, které se proti sobě v těch vyrazovacích soubojích utkají a měli bychom tady někde být i my, zatím nás nevidím. Besiktas, Šachtar Doněck, Feyenoord, Spartak, to bude také zajímavé, Valencia, Manchester United, Wolves, Utrecht, a tady jsme, proti CSKA Moskva, který bude náš soupeř, tak OK, to je určitě hratelné, proti ruským celkům to někdy bývá komplikované, ale uvidíme, jak si s tím poradíme a budeme samozřejmě držet palce i Wolves, ať se jim daří. No a můžete se tady také podívat na zbytek těch dvojic, což už je právě tady Mönchengladbach versus Lille, Lyon, Leverkusen a tak dále. Dámy a pánové, tady už máme některé statistiky z uplynulého měsíce, které nám dorazily a jestli se tahle statistika neplete, tak Pepa Martinez má 100% úspěšnost střelby, zdá se, že má dvě střely na bránu a obě skončily v síti, tak to je masakr. Jinak velice aktivní Piontek se 14 střelami, nejlepší z týmu, po něm Castillejo, Paqueta. Co se týče driblingu, když si zřadíme například třeba dribling, tak Draxler je na tom nejlépe společně s Paquetou a Herringtonem. Naši ofenzivní záložníci se starají především o ty technické záležitosti s míčem a síla ve vzduchu třeba, to je také zajímavá statistika. Mina, Romagnoli, Kessi, Piontek a Paqueta, nejlepší pětka. Třeba Paqueta mě trošku překvapuje v tomhle, že je takto vysoko, což je pěkné samozřejmě. A úspěšnost přihrávek, to je také myslím pěkná statistika, na kterou můžeme mrknout. A tam je na tom nejlépe. OK, tady ale bychom si to měli seřadit spíš podle než počtu, podle úspěšnosti, což tady nejde. Takže Paqueta jich má nejvíce, ale ne tak úspěšné. Kessi, 96% úspěšnost jeho přihrávek. To mě také překvapil chlapec a zase Draxler poměrně vysoko. Souhrn našich zápasů v tomto měsíci, 5 výher, 1 remíza, 1 prohra, Piontek 4 góly, Castillejo s Martinezem po dvou. Asistence, tam bude určitě hromada hráčů po jednom, co se týče průměrného hodnocení, Piontek, Martinez, Castillejo, naše top trojka. No a uvidíme, kolik už máme vítězství v řadě za sebou, 1, 2, 3, 4 výhry v řadě za sebou a pokud bychom počítali čistě ligu, tak také 4, protože potom tam je remíza s Atalantou, tak uvidíme, kam až se zastavíme. Hrajeme především po pravé straně spíše. Tady si to můžete když tak stopnout, pauznout a podívat se nějaké další statistiky, pokud vás zajímají. Tady jsou vstřelené góly a obdržené góly. Nejčastěji dostáváme góly, no, v prvním poločase spíše.
A mezi 61. až 75. minutou jsme dali nejvíce gólů, takže také zajímavé. No a dámy a pánové, pojďme na druhé kolo vyjednávání s Milionarios a Volkerem Farinézem ohledně přestupu tohoto mladého talentovaného golmana. A pojďme opět tedy vyplatit tu výstupní klauzuli, a čili zbytek nemusíme řešit, ale budeme muset trošičku přitlačit. Pokud ho chceme získat do našeho klubu, necháme tam ten dvouletý kontrakt, výstupní klauzuli mu musíme nechat jaká je, no a pojďme mu dát větší bonus za to, že nastoupí, aby ho to trošku motivovalo. To nejsou příliš vysoké částky za čisté konto, klidně také vysoké. Možná dělám chybu, ale opravdu bych ho chtěl do našeho týmu, takže pojďme to zkusit a snad to tentokrát klapne, dámy a pánové. Věřím a doufám, že ano. Dámy a pánové, bohužel zprávy jsou špatné. Volker Farinéz nadále odmítá naše vábení z italské série a bohužel i tentokrát ta vyjednávání ztroskotala. Myslím si, že už asi nebudeme mít další šanci. Nicméně, dorazila nám nabídka na Ante Rebiče, tentokrát z Wolfsburgu, stále si myslím, že je dost nízká a myslím si, že bychom to mohli zkusit vyjednat, ale nebudu tentokrát až tak drsný jako v případě předchozím a tam nám ta vyjednávání selhala, takže to promyslíme a uvidíme. Pojďme, dámy a pánové, zkusit 35 milionů a 5% podíl z dalšího případného přestupu Ante Rebiče a uvidíme, co nám na to řeknou, očekáváme jejich odpověď. Stále tady je ta nabídka na Biliu, ale vypadá to, že se nám asi nepodaří sehnat zatím nějakou náhradu a ty peníze stále nejsou nějaké extrémní a je nám platným hráčem, takže minimálně do konce sezóny si myslím, že ho opravdu ponechám, ale kdo ví, ten přestupová uzávěrka může být ošemetná, stát se může ještě úplně cokoliv. Mezitím se nám Krištof Piontek naučil akrobatické zakončování, čili v tomto ohledu bude ještě lepším, občas se o to pokouší, tentokrát by měl být úspěšnější, takže paráda. No a když jsme u Piontka, pojďme ho zkusit naučit další zajímavou vlastnost, a sice takovou nepříjemnou topspin střelu, která nadělá problémy golmanům, 45 dnů by to mělo trvat, takže pojďme na to. No a dámy a pánové, je to tady. Přestupová uzávěrka, dnešní den. A také nás hned zítra čeká na San Siro další utkání. Rafael Leão byl na nějaké tiskové konferenci, všichni v týmu jsou soustředěni na stejné cíle. A výsledky této sezóny to doufejme naznačují. Takže paráda, pozitivní nálada, no a my se pojďme podívat, co pak se nám tady děje. Pojďme se podívat, jaké tady máme zprávy. A dostali jsme zpětnou nabídku od Wolfsburgu. OK. Takže chtějí ho, mají zájem, ale asi ta cena zase klesla níže, takže uvidíme, co nám zase zpětně nabídli. Žádné jiné nabídky tady nemáme, 31. 31 mega. To je o 4 mega méně, ale já si myslím, že o moc víc už za něj nezískáme, protože nehraje nějak pravidelně a tím pádem ta jeho aktuální skutečná cena je prostě nižší. A já do toho půjdu a přijmu tuto nabídku, dámy a pánové. Myslím, že mu také končí kontrakt, snad i relativně brzy. Pojďme to přijmout, ať nemáme příliš velký přetlak v týmu. A 2 hodiny zabere dojednání tohoto přestupu, zbývá nám 12 hodin do konce té přestupové uzávěrky, takže ještě potom bude čas na potom nějaké případné další řešení. Uvolnil se nám prostor jak finanční na přestupy, tak i co se týče platu, skoro 200 tisíc. Takže máme trošku více potom, abychom mohli opět přesvědčit Farinéze, kterého prostě chci získat, ale nevím, 10 hodin do konce přestupového okna, čas nám tiká a běží. Tak co, dámy a pánové, bude to, jak se říká, do třetice všeho dobrého, nebo ne? Ještě jednou zkusíme přesvědčit Farinéze, aby přestoupil do našeho týmu, trošku se nám uvolnil platový rozpočet, zkusíme ho prostě podmáznout, jak jen to půjde. Nevím, jestli ten kontrakt, který tady je ten jednoletý, jestli to jakoby je jeho požadavek, nebo ne, ale prostě zkusím to tentokrát nechat na tom jednom roku a zkusíme mu tam dát tedy ty bonusy,
co nejvíc to jde, já vím, že je to chyba, vím, že ho přeplácím asi, zvlášť pokud by měl být spíše dvojkou, ale myslím si, že by chytal častěji než tradiční dvojky, třeba dostávají prostor jenom velice výjimečně a tu smlouvu mu potom můžu případně změnit. A taková příležitost se nenabízí úplně pravidelně takto skvělého golmana získat, takže zkusím to a tohle je asi poslední šance, protože nic lepšího mu prostě nabídnout nemůžeme, takže uvidíme, jestli ho konečně přesvědčíme, nebo ne. 8 hodin, dokonce další 2 hodinky utekly, uvidíme, zdali máme nějakou další nabídku na nějaké případné hráče. Něco se nám tady děje, Padeli přestupuje do Interu z Arsenalu za 520 tisíc, no tak to asi není úplně něco, co by se objevilo na předních stránkách novinových magazínu. Každopádně se pojďme podívat, jaké zprávy, že tady máme. A dámy a pánové, tak je to tady, Volker Farině se nechal zlákat a do třetice. Všeho dobrého, nakonec odkývil naše podmínky, takže pokud potvrdíme podpisem, tak bude naším hráčem. No tak se mi to nakonec zdá se podaří, pokud se nic katastrofického ještě nestane. Dámy a pánové, tady to máme, podmínky byly dojednány a my tedy přijímáme, podpisujeme z naší strany, další 2 hodiny nám utečou a je to tam. Volker Farines se stává naším novým golmanem a myslím si, že to je parádní posila i z dlouhodobého hlediska. 6 mega nás bude stát, což není moc. Z platu nám to odečte pěkný balík. To přiznávám, že není úplně ideální, ale prostě museli jsme ho nějakým způsobem zlákat. 6 hodin do konce přestupového okna. Tady už je Mr. Farines v našem golmanském zeleném dresu, takže ho vítáme. Poslední den přestupového okna s přicházející uzávěrkou. Musíme se soustředit na dokončení nějakých kondicí. A OK. To je ještě jakoby předchozí zpráva před tím dokončením toho přestupu. A máme tady zase nabídku na Romagnoliho. A co ještě dalšího případně? Liverpool chce Krištofa Piontka. Dámy a pánové, tak to je masakr. To je masakr. Máme tady tedy 2 nové nabídky. 56 mega nám nabízí Arsenal za Romagnoliho. Což je víc než jeho tržní hodnota. Ale to je prostě... Ne, dámy a pánové, to je náš základní stavební kámen, naše stabilní jistota v obraně a myslím, že Arsenal zklamu, ale tuto nabídku nepřijmeme, ačkoliv je to pěkné. Takže Romagnoli zůstává, no a Krištof Piontek také. 45 mega nabízí Liverpool. Jeho výkony jsou perfektní, pravidelně střílí góly, dámy a pánové. Zbavovat se teďka těsně před koncem u závěrky z takového útočníka, když nemáme za něj náhradu a už bychom ji asi nestihli získat. Nabídka Liverpoolu nás těší, ale i tuto nabídku musíme odmítnout. Čas nám běží, dámy a pánové, já si myslím, že už můžeme peníze pošetřit, že nepotřebujeme vyloženě teďka nějak utrácet. Myslím si, že na každý post máme dostatek hráčů a ať už bych koupil kohokoliv, tak už by byl možná trošku navíc. Do příští sezóny se to samozřejmě může změnit, ale myslím si, že na zbytek této sezóny už to máme v pohodě, ale uvidíme, co pak se nám tady děje. Celta Vigo nám nabízí nějakou částku za Lea Duarteho. Ten byl velice dobrý, když nastoupil a ačkoliv jsem ho původně chtěl prodat, tak nakonec mě přesvědčil, že je to dobrý hráč do rotace a to by ta nabídka musela být nějak extra skvělá. Nabízejí nám 18 mega. Já si myslím, že ne. Kolik má vlastně Duarte let? Má 24 let, to je stále také velice mladý hráč, který by se měl ještě také zlepšovat a i tuto nabídku odmítneme. Fabio Silva přestupuje do Juventusu Sporta za 23 milionů, nám žádná další nabídka nepřišla a zbývají nám zhruba 3 hodinky, pojďme opět poskočit dopředu o 1 hodinku dolů. A opět se nic neděje, ale v jiných týmech ano, Juventus posílil Thiago Ilori ze Sportingu, OK.
No dámy a pánové, je to tady, blíží se nám konec, poslední hodina a tady už se asi nic dalšího nestihne, ani jsme žádnou další nabídku nedostali a já ani další neplánuju provést. No je to tady, 3, 2, 1 a dámy a pánové, zimní velice nabité přestupové okno nám končí. No a okamžitě se vrhneme do akce, čeká nás zápas s Fiorentinou. Kedira z Juventusu do Bayernu Mnichov, o tom jsme se už bavili tuším minule, tak uvidíme, co nám dalšího tady média píší. Suso se těší na zápas proti Fiorentině, doufá, že získáme dobrý výsledek Bilia a jeho tradiční přestupové spekulace. No a... Jeho spoluhráči ho přezdívají bojovník, zatímco fanoušci ho přezdívají drak, jak nám bylo sděleno přednedávnem, tak je bojovník mezi jeho spoluhráči a to je určitě dobrá poklona. Máme tady ještě nějaké zprávy, nejlepší jedenáctka minulého měsíce Serie A a tři naši borci, Hernandez, Kessi a Suso, se dostali do nejlepší jedenáctky. Pionková role se změnila právě na bojovníka. Máme tady také info o vylepšeních z tréninku, to jsou především naši junioři v juniorské akademii, kteří se nám zlepšili. A tady vidíme také další nadcházející zápasy, čeká nás čtvrtfinále italského poháru a také vyřazovací fáze Evropské ligy, no tak uvidíme. No dámy a pánové, ke svému prvnímu utkání nastoupí do brány Wilker Fariñez po svém přestupu, Hernandez, Romagnoli, Caldara, Calabria, obraná čtveřice Bilia, nad nimi Draxler, Paqueta, Calhanoglu, Piontek, Suso, ofenzivní trojka a sestavu Fiorentiny vidíte vpravo. Ti nám mají co vracet po tom, co jsme vyřadili z poháru, takže uvidíme, co na nás vymyslí. Natěšené San Siro nás vítá, myslím si, že fanoušci můžou být z posledních výkonů svých svěřenců nadšení. Lucas Bilia je tady veden na trávník s kapitánskou páskou a těsně za ním už jste tam viděli a právě se na něj díváte. Novou posilu v naší bráně, který tady přejal číslo 1 Donnarumma, ten nosí má 99. Pořádný rozdíl číselný mezi oběma našimi golmany. Wilker Fariñez nastoupí ke svému prvnímu domácímu utkání, takže hnedka vržen do ohně. Tady ještě rekapitulace naší sestavy, ale ty už jste viděli, takže můžeme rovnou do akce. A zahajujeme utkání v naší tradiční sadě. A zahajujeme tradičním přesunem míč doprava na Calabriu. Tady už je Bilia. Hernandez bude tam mít Hakana, který nestihl přenést míč, jak plánoval, ale dobře ještě zabojoval a míč vybojoval zpět, takže nebezpečí pominulo alespoň na chvíli. Ukazuje se tam Suso míč, ale to byla velká chyba od jednoho z našich hráčů, který tam přihrával velice špatně. Napadáme jejich rozehrávku, ale k míči se bohužel nedostaneme. Fiorentina opravdu má co vracet. Teďka nakopli našeho hráče a budou pokračovat. Zatím opatrných 7 minutek a tady dlouhý out. Teďka tam nevidíme, svítí tam brutálně sluníčko. Nepříjemná situace, nedostaneme se tam k tomu hráči, který bude asi centrovat. Počkal si. A perfektně nás vymíchal a centr tam skutečně putuje a ještě Calabria musí pozadu odhlavičkovat míč do bezpečí. Dobře tam zapracoval ještě náš hráč a mohl by z toho být protiútok, pokud to Suso zvládne zpracovat a odtáhnout toho obránce, který se ho tam snaží všemožnými způsoby zastavit. Teďka tam klopítl Paqueta, pošle tam míč do středu, je tam Draxler, který tam bude mít Piontka, který se otáčí, ale bohužel to nevyšlo, ještě napadáme dost vysunutě. Golman to vyřešil po svém a vyřešil to velice dobře, protože tam na křídle našel volného hráče a může rozjet svou akci také Fiorentina. Tam sám Federico Chiesa, který je tisněn několika hráči a tady ještě několik odrazů a musíme ten míč raději takto poslat dopředu. Suso v problémech Bilia, ale poradí si s tím. Tady je Lucas Paqueta, který se dostane nakonec přes toho hráče, no OK, tak nakonec ne.
Ještě tady dobře zdvojená Lukas Bilia ukazuje, že jsem udělal dobře, že jsem si ho v týmu nechal. Tohle bylo těsné. Tohle bylo těsné a riskantní. Myslím, že to byl Paketa, kdo to zkoušel. Ukazuje si tam náš hráč na křídle, ale bohužel ta přihrávka vzduchem nevyšla, ale chyba. Podání soupeře a dalekonosný pokus Piontka a Terracciano v bráně připravený. Těsná přihrávka. Pozor na Fiorentinu. Tady opravdu nejde vůbec nic vidět, jsem zvědav, jak to uvidíte vy po tom, co YouTube zprasí kvalitu toho videa a bude to ještě horší. Pět Fiorentina může zahájit další útok. Zatím se nic moc nedělo. Kromě té oťukávačky od Piontka z dálky. Žádná vyložená akce a tady jsem se špatně podíval a blbě nahrál, no zatím nic moc výkony z obou stran, to je za námi už půl hodina zápasu a nebyli jsme svědky vůbec ničeho. Až možná teď na křídle hráč soupeře a dobře zastaven Tém Hernandezem. To je také dobrý míč na Piontka, otevírá se tam v hromada prostoru. Na Susa, ten tam dostává a přijímá tu přihrávku a zkusil rychle vypálit, protože už by ho tam zastavil ten bránící hráč a byla z toho nakonec dobrá střela, golman zasáhl, bohužel se to neodrazilo na roh, pozor na ještě případný protiútok. Tam byl teďka zbořen ten hráč, ale rozhodčí to nechává tak. Vidíme, co soupeř vymyslí. Pojďme vystoupit proti těm jejím přihrávkám, pozor, obrovská šance a Farines se nedostane ke svému prvnímu zákroku, protože zatím má před sebou spolehlivou obranu, která soupeře k ničemu nepustila a skvěle tady opět zapracoval Bilia. Suso opět uvolněný na křídle. Piontek si tam ukazuje, ale míč tam nemůže dostat, protože by tam byl úplně sám vůči obrovskému chumlu hráčů. Teď ale míč dostává, stopne si míč a bohužel perfektně zakročil obránce. Pět minut před koncem poločasu budeme zahrávat přímý kop a pokusíme se o naší klasiku. Zkusíme to dát blíže brány. A budeme tam moci zakončovat, ale bohužel se to nepodařilo. Ještě Bilia zkusí odrážený balon poslat do šestnáctky, ale nepodařilo se. Pozor na ten míč. Bude to rohový kop. Ale to náš hráč, od kterého se odrazilo rozočím, ještě nechá šanci, ačkoliv se nemá nastavovat vůbec nic, podle toho, co nám ukazuje ukazatel vlevo nahoře. Dobrý míč do šestnáctky, ještě z matky a je to gol v naší síti, dámy a pánové. Tak tady bych rád viděl ještě jednou replay, protože netuším, co se tam stalo. Badelš, tady je zajímavá oslava. Malá terorista, by se dalo říct. Tady to vidíte ještě jednou, no a to byl Draxler, od toho se ten míč odrazil. Bohužel to tam sklepl přímo na soupeře, Paketa se ho tam snažil tlačit, co to šlo, ale nepřetlačil ho. A tam byl Calabria, který tam chtěl odkopávat ten míč, ale bohužel se tam přimotal zrovna Draxler a od Draxlera se to odrazilo. Přímo k soupeři, no a ačkoliv se nemělo nastavovat vůbec nic, tak toho soupeř využil ke vstřelení branky, no a teprve teď se nám píská konec poločasu. Zastav 0-1 pro Fiorentinu. Dobře vybojovaný míč a pojďme dopředu. Teďka budeme muset zahájit trošku masivnější útok. Právě se o to pokoušíme, Calhanoglu, ale myslím, že to byl Calhanoglu, zklamal tou přihrávkou. Myslím, že zkusíme teď vytáhnout ten útok ještě více, pořádně zahájit pressing. Pojďme do nich kluci. Samozřejmě teďka tam budeme mít otevřená vrátka, ale tak to už bohužel chodí. Dobře, vyhraný souboj, Bilia musí rychle poslat míč dopředu. Parádní pas. Ukazuje si tam Paketa, ale bohužel tam byl tělem odstaven, takže na vteřinku dvě ho zbrzdili a už se nedostal k tomu míči jako první, bohužel. Ale můžeme ještě pokračovat. Draxler tam pošle takový nadýchaný míč, Piontek hlavičkuje a píská se offside. Soupeř teď neskutečně zdržuje a dlouho si tam vyměňovali hráči míč v obraně úplně. Pozor, dobrá patička. Piontek v obklíčení obrovské hromady hráčů, no teďka bude Fiorentina asi opravdu jenom betonovat.
A vyráže do protiútoku. Dobře ho tam teď zastavil náš hráč, ale asi ještě přijde o míč, ne, tak se to povedlo. Draxler tam posílá míč dopředu. Stihne to náš hráč na paketu. Teďka se tam nepochopili se Susem. Měli bychom také brzo střídat. Míč za 16. Připravit míč na Biliu, ten zkusí vystřelit z dálky. To není úplně jeho parketa, ještě tam zkusíme vyhrát lavičkový souboj, neporazilo se tam. Pojďme teďka zkusit zatlačit Bilia, zkusí znovu. Trvalo mu to dlouho a tahle střela byla pohoda pro golmana. Bilia s míčem na středu Caldara, který tam podporuje útok Paketa na hranici offsideu. Suso, hroma na hráčů 16, teďka to ale nestihneme, ale dobře, rychle ještě přeposlat ten míč, na poprvé, na podruhé se to nepodařilo, že tam musí zapracovat Paketa, nezvládl to. Calabria tady bude u míče, ještě se pokračuje, pozor na ty offsidy, centr do 16, dobrý balon, ale bohužel, kdo to byl? To byl Křištof, který ten míč měl trefit a bohužel ho nechal projít. Tam už potom byl dříve golman, máme nastaveno střídání, ale asi se k němu jen tak nedostaneme. A bohužel u míče soupeř a ještě pozor na ten protiútok. Dobře zapracoval znovu Bilia, perfektní výkon v tomto zápase od něj. Ukazuje si tam na křídle náš hráč, zkusí tam rychle ještě přeťuknout. Ale perfektně, Fiorentina zatím bránit, ale Bilia obrovsky zaváhal. Neskutečné zaváhání v jeho podání a může to být konec tohoto zápasu, protože se tady do protiútoku žene soupeř a tohle vypadá velice špatně. Tohle vypadá velice a není to gol. Tak ještě naše šance žije. Velice dobrý protiútok po obrovské chybě byli. Naštěstí to gólem neskončilo. A ještě jedno střídání. Piontek jde dolů, měl by ale makat, a ne takhle pomaličku odcházet ze hřiště, nahradí ho Josef Martinez. Piontek očividně extrémně naštvaný. Martinez bude vykopávat a pojďme to zkusit ještě alespoň zachránit. Prohraný souboj, ale u míče bude Fonzi. Alfonso Davies, poprvé u míče za náš tým. Posílá míč do vápna, vůbec tam nic nevidím a bohužel v té skrumáži se lépe zorientovali obránci soupeře a opět se zachránili. Tady ale perfektně teďka napadá náš hráč a míč se vrací až na Calabriu. Stále ještě máme dost času s tím něco udělat, zkusíme tam poslat centr teďka. Dobré, ještě sklepnutí. Obrovská šance Martinez, ale bohužel tam klopítnul nějak, vůbec tam nevidím přes to slunko, co se tam děje v té 16, když se tam již dostane. Čas nám teďka neskutečně běží, ale vidíte, jak je to tam neskutečně zabetonované. Tady je prostě, to by chtělo asi zázrak. Hernandez, Fonzi a bohužel zase offside. Harrington tady získal míč a ještě na své poslední šance. Je tady konec zápasu. Teo Hernandez u míče, Billy asi mi říká o míč. Teďka tam posíláme balon dopředu, ale opět perfektní obrana, která získá úplně všechny naše míče vzduchem i po zemi. Pouze jedna jediná minutka se bude nastavovat, takže to je konec zápasu. Ještě doufejme, že nedostaneme další gol. A je to tady, dámy a pánové, Fiorentina nám to vrátila i z úroky, prohráváme 0-1, další zápas, ve kterém nepadlo moc gólu a bohužel, myslím, že to k tomu jednoznačně směřovalo, protože ačkoliv jsme teďka ty poslední zápasy vyhráli těsně, tak ty výkony podle mě nebyly moc dobré a dneska to prostě vše korunoval tento zápas. Prohra, ztráta 3 bodů, ale musíme to hodit rychle za hlavu. Klesáme na 5. místo, tam je to tak vyrovnané, že opravdu stačí jeden zápas a pěkně se sešoupnete dolů. Juventus a AS Řím se dostali před nás, ale bojujeme dále. Neapol už má velice slušný 7bodový náskok, pro ně už to vypadá skvěle ta sezóna. No a dámy a pánové, zranil se nám Lucas Bilia a zdá se, že opět to stále stejné zranění. Snad od začátku sezóny, když bylo zranění, tak zase ten stejný svalový problém. Takže uvidíme, ale tím pádem by to nemělo být nic vážného. Naším dalším soupeřem bude Cagliari a díváte se na základní sestavy obou týmů. Alfonso Davies nastoupí ke svému prvnímu utkání v základní sestavě, společně s ním budou v útoku Martinez, Castillejo, Harrington, Draxler. Kessié, Rodriguez, Duarte, Mina, Conti se budou starat o defenzívu a v bráně opět Gigi Donnarumma. Potřebujeme jednoznačně nějakou změnu k lepšímu. A to nejen co se týče výkonu, ale i co se týče výsledku, protože ten už nám minule nedopadl dobře. Ale věřím, že na to máme. Jako vždy tam necháme na trávníku krev. Pojďme do toho.
Cagliari zahájilo utkání a jdeme do boje. Dlouhý nákop, Jarimina, tohle je jeho parketa, vyhrál lavičkový souboj, ale pouze k soupeři. Kessié obehrán a hnedka starý otevírá prostor pro velkou akci, ale Jarimina vystoupil včas z obraného valu. Tady teďka Draxler udrží ten míč. Velký prostor na křídle pro Davise, kterému se tam nakonec dostal ten míč. Ještě pošle balon do 16. Pál! To byl Harrington, který tam pálil. První velká akce. To je dobrý vstup do utkání. Škoda, že to Martinezovi nevyšlo rychleji. Protože takhle se ta akce musela zpomalit. Tady dobře pohotově vypálil z první Harrington, ale nebyl úspěšný nicméně. Máme šanci zahrát rohový kop, takže se toho pojďme zhostit. A pojďme se toho zhostit naším tradičním způsobem. Už nám to několikrát vyšlo, věřím, že nám to může víc znovu. Nalákady z 16, uvolnit tam místo, tam je Jarimina, který hlavičku ještě může dorážet. Jeden z našich hráčů a nepodařilo se to, škoda. Pravda, nám to trošku pomohlo, když nám tam nabíhají stopeři do těch útočných standardek. Ale teď tam chybí vzadu a musí se tam Kessié upalovat na místo stopera, aby to pokryl. A bude to mít těžké, dobrá zasekávačka a právě Kessié to tam zblokovala, Donnarumma to pokryl. Pozor na ten průchod středem, dobře opět Mina. Harrington, ukazuje si tam Draxler, který tam tady dostane míč. Ještě přihrávka na Martineze, který zkusí vypálit. Neměl dostatek času, protože už ho tam stínoval ten hráč. Stihl ještě vystřelit, ale neopřel se do toho asi, jak by se mu ideálně pozdávalo. Dobře tam zapracoval Kessié, Martinez, který si tam se běhl, nabíhají tam hráči z druhé vlny, ale byli dobře tělem odstavení a zblokování, aby se nedostali do toho prostoru na přihrávku. Zvýšili jsme své útočné snažení a zkusíme je zatlačit. Lavičkový souboj, ale tohle bude mít pouze pro soupeře. Kessié tam zkusí ještě napadat. A mohl by z toho být míč pro nás, ale bohužel, akce končí. 20 minut za námi a zatím stav stále nerozhodný 0-0, jako jsme se zvykli v posledních zápasech. Kessié tam zkusí najít uličkou svého spoluhráče. Julian Draxler zkusí vypálit z dálky, ale tohle byla neškodná střela daleko, daleko mimo bránu. Dobře Mina. Harrington na Kessiho a Kessié bohužel chybuje. Mohl by to být protiútok, Kessié ale vybojuje míč zpět a svou chybu napravil a toho by mohlo být slib, ne? V pádu tam Martinez nachází Kastiecha, Draxler si tam nabíhá z druhé vlny, ale bohužel přihrávka zblokovaná. Bohužel se tam Kastiecho tak nějak divně natáčel celým tělem místo, aby tu přihrávku poslal normálně. Což umožnilo tomu obránci se dostat tou míči, tady Alfonso Davies lavičkuje, ale tohle byl asi zase offside, jak je naším dobrým zvykem. Nebezpečí. Před naší bránou přečíslení, 3-2 to tam bylo chvíli. Ještě se tam Harrington zapomněl a pozdě reaguje, ale naštěstí dobře reaguje. GG. Pokus o dlouhý balon, bude tam upalovat Draxler, ale tohle nemá šanci stihnout. Perfektní práce obránce. Kastiecho. Nemá kam. Conti. Znovu Kastiecho, ještě to tam předá Draxlerovi. Tady bude Conti mít prostor pro centr, nebude mít prostor pro centr, zase vždycky než ten hráč stihne vystřelit nebo přihrát, tak je okamžitě přistoupen a vše je zblokováno. Kessié tady ještě zkusí kombinovat, Harrington umí pálit z dálky, nemůže pálit z dálky, zabíhá si tam Rodriguez, ten umí perfektně centrovat, pojď to zkusit znova. Nepovedlo se to, že tam zkusíme poslat ten míč takovým obloučkem, aby se tam dostal někdo ke střele. Conti tam běží výletním tempem, ještě odražený balon, bojujeme tam o míč, ale nevybojujeme. Perfektně, ale Jarimina. Tady vybojoval ten míč. Hromada hráčů 16. Bude tam zakončovat náš hráč. Gól! Josef Martinez. Střílí důležitou branku a ta je uznána. Žádný offside tam nebyl. Tak tohle je klíčová trefa, která by nás mohla zvednout. Protože jsme to potřebovali nutně. Ty výkony v poslední době nebyly dobré. A ačkoliv stále není zápas dobojovan, tak vyhráváme. A těsně před koncem poločasu, to je právě ideální moment. Aby nás to nabodilo do zbytku zápasu a podívejte se s kapitánskou páskou Jarimina. Co tam předvedl z pozice stopera, perfektně. Vystartoval kupředu, vycítil tu příležitost zisku míče a trošku netradiční jeho náběh. Už musel pokračovat s tím míčem a dobrý centr. Do zráčů nám tam nabíhalo do 16 a byl to Josef Martinez, který přidával další trefu.
do své sbírky, no a zatím ukazuje, že je v útoku lepší a účinnější volbou než Patrick Cutrone, za kterého jsme ho společně s financemi vytradovali. Poslední minutka nastaveného času, ještě nákup za obranu, ale tohle už si Conti snad pohlídá, je to tak. 0-1 a jde se do šaten. Castillejo, dlouhý balón, nebyl úspěšný, ještě tam naběhl, spadl v tom souboji. No, nevypadalo moc dobře, zranění by to být snad, ale žádné nemělo, teď pozor. Na ten krásný míč, tam musí proti Pedrovi vystoupit náš gólman a není to gól. Obrovská šance na startu druhého poločasu a naštěstí končí mimo. Tady to vidíme ještě jednou, úžasná přihrávka přes celé hřiště do běhu a dobře tam Donnarumma vyběhl a zmenšil střelecký úhel tomu hráči a ten to nezvládl. Harrington obtěžován, Rodriguez tam bude mít Davise, ten tam posouvá míč na Harringtona, ten mu to ještě zkusí přeposlat dále a teďka se kluci nepochopili, Davis tam dobře ještě napadal a málem se dostal k tomu míči, Kessi tady bude mít prostor pro hlavičku, Castillejo tam posílá dopředu Martineze, ale bohužel byl skosen. Ale tam to faul nebyl, tam prostě ztratil balans, bohužel. Ještě šance znovu jít dopředu a znovu Martinez bude mít další šanci, ale opět dobře zblokován. Ještě tam Draxler nabíhá do 16, stále Julian Draxler. Martinez se nedostane hlavice, ještě Kessi zkusí z první. Tak teďka dobrá pětiminutovka, Rodriguez tam dostal míč od Harringtona. Tady tohle bude pas na Davise, který tam zkusí oběhnout ty hráče a byl tam skosen. Hodně ostrý zákrok, ale trefilo to tam míč, takže rozhodčí nepíská. A teď tady je obrovská díra v naší obraně a tohle náš obránce nestihne. A stihl. A s faulem a tohle bude asi penalta. Je to žlutá karta pro Contiho. Já myslím, že by to mělo být těsně před pokutovým územím, ten zákrok. Záleží, co posoudí, jestli to okopávání, ne. Bylo to všechno před pokutovým územím, takže penalta to nebude, naštěstí pro nás. Ale i tak je to nepříjemné. 61. minuta, Cagliari má obrovskou šanci, jak srovnat. A tohle je gol. Nádherný přímák. Bohužel. Je srovnáno. Ionita. S číslem 21 v 61. minutě vyrovnává utkání a teďka zase budou na koni domácí. Tak nám bohužel ta pozitivní nálada nevydržela dlouho. Jak vidíte, Simeone tam burcuje ještě své spoluhráče a pokusí se to obrátit. Donnarumma se natahoval marně, krásně umístěné, tady z tohoto úhlu to uvidíme parádně. Vymetl růžek. Conti. Castillejo. Stále Castillejo. Bude tam mít Kessiho za 16. Znova Conti. 16 je dost hráčů, mohli bychom zkusit střelu, ale pokusíme se to tam dostat do 16. Tady je Harrington, který bude pálit. Ale nebyl přesný. Pojďme střídat. Unavený Draxler a Castillejo jdou dolů. Chong a Calhanoglu je nahradí. Doufejme, že nám to vlije trošku čerstvé krve do žil. Stále ještě hromada času před námi. Calhanoglu tady bude právě u míče a tady Davise, který zkusí vyslat do běhu Martineze, ale perfektně si to tam pohlídal obránce. A teďka budou sbírat drahocený čas. Teďka ale dobrý průchod. Chong tam byl skosen a je to výhoda pro nás, nemůžeme rychle rozehrát a to tak se také děje, pálíme, gól! Tak to jsme provedli naprosto lišácky. Okamžitá rozehrávka po faulu na Tahita Chonga, je to Josef Martinez, který přidává další trefu a znovu překlápíme. Hnedka po střídání skore na naši stranu, tak tady jsem zvědavý na celý replay, kdo to tam byl, kdo to tam okamžitě rozehrál. Tady ten faul. To byl Harrington. Který tak jakoby naznačil, že asi si počkáš, tam naběhnou spoluhráči a bude centrovat potom nějak nebo zakončovat. Tady vidíte a pak rychle rozehrál a Martinez, podívejte se, jak to překvapilo toho gólmana, ten ani snad neviděl ten míč a potom úplně na poslední chvíli jakoby takový reflexivní pohyb udělal. Ale na to už bylo pozdě.
No a ještě tady Pavoletti na radě Giovanni Simeoneho. Tak opět vedeme, ale teď pozor, teďka trošku skrouhneme to naše útočné snažení, ať nejsme příliš vepředu. A teď pozor, tohle bude na Minovi a znovu 100%. Tento zápas mu vychází skvěle. Teďka by se mohli trošku otevřít a mohli bychom je trestat. Chong, Martinez, najde tam uličku na Chonga, který je teď čerstvý, bude mít cíl na rozdávání, ale raději ještě počká, teďka tam zabíhá krajní obránce. Harrington, ukazuje si tam, Conti, dostane tam míč, to byl krásný signál. Dobrá spolupráce našich hráčů a chyběl kousek, aby z toho byl parádní gol, ale nestane se. Pozor, tady slibně vypadající šance. Dobrá série přihrávek, Mina tam opět bortí, co se dá. Teďka tam Kessi vystartoval neúspěšně. Ještě tam pomáhá Çalhanoğlu. Teďka jsme obleháni, pozor na ten míč a obrovská šance 10 minut před koncem. Nandes to byl, tuším. Donnarumma se tam zlobí na své spoluhráče. Tady byl Çalhanoğlu blízko získu míče. A nepovedlo se s tím nic udělat. Nevím, jestli to tam někdo tečoval, ale myslím, že Donnarumma by měl vykopávat. A je to tak, pojďme to poslat co nejdále, to bude možné a pojďme spíše začít trošku bránit. Tady čerstvý Tonda Bana, který se zapojí do hry. Je tady také Çalhanoğlu, který tam zkusí najít. Chtěl jsem říct Martinez, ale bohužel to přihrál špatně. Perfektně, Kessi, nadejví se, ten zkusí najít Martinez, ale ten se nepochopitelně zastavil a bohužel potom už bylo pozdě, kdyby běžel, jak začal běžet, tak tam bude před tím obráncem. Nestalo se, ale čas běží. Pozor. Teď jsme pod velkým tlakem. Tohle bude centr. Dobrý sklus a myslím, že zblokoval tu přihrávku a Donnarumma může tak odkopnout. Martinez tam to ještě zabojuje. Teďka tam musí být někdo z našich hráčů. Na křídle tam bude teďka Davies. Pošleme to do středu. A teďka tam bude Barak i Chong, ale bohužel Martinez tam byl obestoupen dvěma hráči, ještě Barak. Zkusí vybojovat, 4 minuty se budou nastavovat, Chong posílá rychle dopředu Martineze, který už je sice velice unavený, ale bude tam mít také své spoluhráče. Pošle jim tam balón a tam se zjevil Çalhanoğlu, kterého tam nechali ti hráči z druhé vlny naběhnout. A no tak teď nevím, od koho to šlo, uvidíme sami za pár sekund, šlo to od... Pojďme. Rozehrát nakrátko. Tady konec zápasu. Jeremina tam pošle ještě balon při 16. Çalhanoğlu zkusí vypálit. Krásná střela. Ale tohle už by mělo být naše, dámy a pánové. Je to tady, rozhodčí píská konec a po dvou golech Martineze vítězíme 2-1. Tak tohle jsme přesně potřebovali. Ale tady se díváte na kapitána Jariho Minu, který byl podle mě strujcem tohoto vítězství, protože odvedl neskutečnou práci, perfektní prvotřídní výkon a přesně to od něj očekáváme a to od něj potřebujeme. 55-45 držení míče, 5-11 na střely, ale hlavně 2-1 na góly, Martinez nejlepším hráčem zápasu, jak už je dobrým zvykem, v poslední době náš útočník se stává nejlepším hráčem, ale dobrý výkon, co dobrý, úžasný výkon Mina. Ten by si to možná zasloužil i trošku více. No a tady zbývající výsledky. Fiorentina zvítězila, Lazio také, Udine remíza, Turín bohužel vyhrál. Juventus a Neapol také, Inter také. AS Řím ale remizoval, což je dobrá zpráva. A pojďme se podívat na tabulku. A zase jsme se posunuli trošičku zpět. Nejsme sice třetí, jak jsme byli nedávno, ale jsme na čtvrtém místě v těsném dosahu za Interem a Juventusem. A AS Řím klesl pod nás na pátou příčku. Parádně se nám ta sezona vyvíjí. Vypadalo to v úvodu sezóny mnohem hůře, takže buďme rádi a doufejme, že nás ta výhra nakopne k zlepšeným výkonům. No a tady ještě v pozápasovém rozhovoru právě střelec obou gólů Josef Martinez, který říkal, že dostal jsem se sice na střeleckou listinu, ale nemohl bych to udělat bez ostatních kluků z týmu. Prostě jsme se nevzdávali a o tom to je, takže nesobecký komentář od Martineze, který ačkoliv dal dva góly, tak především poděkoval svým spoluhráčům a to samozřejmě rádi slyšíme. Dámy a pánové, blíží se nám důležité utkání poháru, což už je možná semifinále, jestli se nepletu, proti Laziu. Začneme doma a ještě předtím domácí zápas proti
polovně, jestli se nepletu, nejsem si úplně jistý, myslím, že ano. No ale pro dnešní díl to bude vše. Dámy a pánové, já vám děkuji mnohokrát za pozornost, mějte se krásně, pište do komentů, co říkáte na celý uplynulý leden, tedy přestupové okno, jak se vám líbí naše posily, co říkáte na odchody a tak dále a tak dále. Koho byste chtěli naopak v budoucím přestupovém okně třeba vidět v našem týmu, pište, rád si to přečtu. Zatím se ale loučím, mějte se krásně a brzy naviděnou, naslyšenou.